Ahoj lidi. Já vás vítám. Moment. Jo, dobré. Nahráváme. Vítám vás u čtvrtého dílu našeho singleplayerového let's play. A já jsem si tady odstiny dodělal takhle, aby k nám nemohli zombie. Tam jsem si udělal takovou farmu, máte mimo ovci. Yeah. Dobrý. Takže to mám odstiny. Tyhle! Takže se jdeme vyspat. Zastarím, napiju. Dobuj. No, teď jsem podívat, jak jsem to udělal. A jak jsem to nějak udělal, tak to ještě zase. Wow! No to nejdeš, papa. No, s tím jsme chytnout druhou. Bohužel mi nejde internet, takže to video bude pravděpodobně až zítra. Ale nebojte se, my máme volno, protože jsou prázdniny. Dneska je 29.6. a začne nám. Wow. Takže dneska mám hodně nabitý program, ale bude to nejkratší díl. A já doufám, že se vám asi ta líbila, tam ta... Jsem si všechno, počkejte. Ten tutoriálek na to líbil, doufám, že vám to pomohlo. Ale dneska bude ještě ten tutoriál na Terrariu server. Není to jistý, že bude kamarádům vašim, ale bohužel nebudu to moc udělat na hamači, protože nejde mi server a nebudu vám moc ukázat, že to jde. Teda nejde mi prostě internet, tak. Chápu, proč ten furt chodím. Jo. Takže dneska si uděláme další crafting guide. Asi. Pravděpodobně. A musíme si sem dovízt ty ovečky, aby jsme měli farmu. Faramira, aby jsme měli. Bude ještě šíp, který si vezmeme. No a konečně bude v popisu videa, až nebude internet, tak tam bude můj FB. Já polikám jako rebel. MPčko tam bude prostě. Tak, vyrobíme si styky a uděláme si pickaxe. Ironovej. A ironovou. Schovel. No lopatu prostě. Která koupil nechal. Tady mi koukl creeper. No. A my se budeme kouknout asi nějakým tamtým směrem. Jo a ještě. Si tady dáme torče, aby nám to nezamrzalo. Odkopem a tady to ještě odkopem. Tak, teď se odkopeme ty boky hlíny. Taková mini farmička. Aha, my máme! Taková mini farmička to bude a my nemáme tamto, co jsem soubal.
To je tady něco podezřelé, tak hnusně smrdí do toho jenom. Děláme si... motiku? Nebo co to je motika, no. Je to motika. Teď si zasadíme tady. No, nám to bude růstat tím. Když se vrátíme, tak asi nám to vyroste. Pravděpodobně. A já doufám, že se vám fakt to moje videa líbí. Ale myslím, že to je dobrý. Vám to asi líbí. Já doufám fakt, že jo, protože já pak bych z toho byl smutný. Sice už na Ferrari máme 2 dislikey, nevím od koho přesně. Ale asi se mu nelíbí Let's Play z Terrarie. Jo, a upozorňuji, že Terrarii Terrarii udělám ještě jeden díl a končím. Teda nekončím, pěkně se nás napálil. Nebudu končit Terrarii. Plánuji pokračovat i s druhou sérií Terrarie. No a máme 6 videí. Vlastně, ale pokud bych počítal ještě tohle, tak máme 7 videí, což je celkem hodně. To zabiju ty obsadě, když jsme měli trochu vlní. Pokud je vlní. Nažereme. Doufám, že toho readu je tady hodně. Že si pak budeme moct dělat tu crafting guide. Ale nezapomeňte zkouknout můj channel zítra kolem 4. až 6. hodiny to bude ten tutoriál. Mám to přes Hypercam 3. Ještě. No já jsem tam nechal baby. Tak. Ježiš, já nemůžu vyrábět. Je. Tak, teď si robíme 4 knížky. Tak, teď si skládáme tady takovýto. Teď si tady hodíme toto. Crafting table. A máme craft guide. My jsme ale si multiplayer, takže vám nemusím ukazovat, co to je. No, to je taky ten video první. Několikrát jsem ho viděl, že jsou tam rakety, tak to stačí. Tak, půjdeme si podívat tam. No a na Facebooku, co nás budete hledat, si budou i různé odkazy. Jak to je ten video setting, který vždycky dávám na ten. Mě hodně zajímalo. A tato výprava bude na 2 party. Protože já nemůžu točit YouTube, nebo prostě YouTube mi to asi nepovolil. Nemůžu točit více jak 13 minut nebo 14, asi více jak 15 minut nemůžu točit.
pak říká, toto video je moc příliš dlouhé, takže já musím si to nějak od nich povolit, nebo jak víte a jak to udělat, tak prosím, můžete mi napsat do komentáře. No a máme neuvěřitelné 2 odběry. Teda to je uvěřitelné, to má každý druhý Minecrafták a Terrariák, ale prostě no a máme asi, pokud uploadnu zítra to video, tak asi už budeme mít, jak kouknu na ten channel náš, budeme mít asi 100 shlédnutí. Takže plánuji, jestli budeme mít 100 shlédnutí, tak plánuju jubilální, neboli oslavu, nějakou speciální mapu. Ale koukám, že tady fakt nic není. Fuck is this? Huj. Fuck this shit. Já teďka koukám na očko. Tak jsem si ho na maximálnu se skabou. Bolí mi oči. Kolik jsme dneska natočili videí? 23? 4? Asi 2, maximálně. Jo, a pokud dáme 10 odběrů nebo 5 odběrů, tak plánuju, že udělám 5 videí denně. Teda pokud to budete chtít, můžu se taky na vás vykašlat, to bych neudělal. I když... No, to je průšvih, to je průšvih. Au! Fuck this! Sparta! A tady si zdrhám. Čili nás zajímá, máme po všem, tyhle. Ne! Mr. Creeper! Nebouchej, kámo. Já mám čas. A nažrali jsme se, aby nám jsme nechtěli. Ale stejně to nestihneme. Jdou za náma. Ukaž. Nejdou za náma. Takže ještě nechcípneme. A pojďme hrát. Ale na tu Terrariu server, co plánuji ještě dneska, tak to si neslibujte, že to půjde, protože já jsem to zkoušel, jednou nám to šlo, po druhý ne, po třetí taky nám to šlo a po čtvrtý ne, takže ono se to dále střídá. Ale pokud tam prostě nebudu ukazovat přes to hamači a tak. Takhle jsme u mého domačku. Ty vole. Ne! Nechal trhat! Tak budeme spinkat. Takže jsme to přežili a už to ukončíme a těším se u dalšího partu! Ty krávo! A těším se u dalšího partu!
čau čau.